přivedete si 4 posily a rozhodnete se, že nedáte ani jednoho z nich do základní sestavy. To je pro mě to, co mě v tomhle zápase udivilo. Možná asi nejvíc, že ani jeden z nich nenastoupil. Trenér Zdeněk Šťastný je hostem prvního jarního dílu magazínu Ligový insider. Pane Šťastný, dobrý den. Dobrý den. Tak liga začala, máme za sebou první jarní kolo a hierarchie v čele tabulky už je jiná. Vede Slavie o jeden bod nad Plzní, která prohrála s Hradcem. Sparta remizovala v Olomouci. Co se z toho dá usuzovat o připravenosti top trojky před jarem a vůbec pro další vývoj sezóny? No tak o připravenosti nevím, to je strašně brzo hodnotit. Samozřejmě ty výsledky na něco ukazují, ale neřekl bych, že to ukazuje připravenost těch týmů, protože v tom prvním kole to je vždycky trošku zrádný, nikdy nevíte, jaká ta forma bude, byť se to týká mužstev, který samozřejmě měli možnost se připravovat zahraničí na skvělých terénech, ale pak ta liga a ti hráči jsou zvyklí na tlak, takže tam se ani nedá nějak hodnotit to, že by teďka zrovna tuhle chvíli čekali na první zápas a teď jak se budeme chovat pod tlakem. Nicméně měli rozdílný soupeře. To, co mě překvapilo, samozřejmě byla porážka Plzně, byť vím, že Hradec pod vedením Mirka Koupka a Standy Hikala, že jsou velice nepříjemní, že mají skvěle postrach soupeřů, hlavně silných, protože oni mají skvěle propracovanou defenzivu a jsou fyzicky velmi dobře připravení a ten jejich způsob hry vadí každému. Ale nečekal jsem to, že Plzní dokáže vyhrát. No a co se týče Sparty, tak samozřejmě je to pro ně ztráta. A z tohohle, v tomhletom kontextu mluvíme o tom, že změna na čele tabulky, samozřejmě výhra Slavie, byť vypadá na první pohled naprosto jednoznačná a ten konec byl koncert, tak dlouho nevypadalo, že by to tak bylo. Že těch 65 a 60 minut, myslím, že Jablonec odváděl celkem slušnou práci a sympatický výkon. Nicméně Slavie to zvládla, hrála doma na dobrým hřišti a dostala se do vedení a myslím si, že hlavně z hlediska psychiky to pro ně bude obrovská výhoda. Mm-hmm. Trenér Karel Jarolím v předjarním speciálu Ligového insideru mluvil o tom, že nepředpokládá, že by týmy té top trojky ztrácely s relativně slabšími mužstvy. Nicméně teď se to stalo. Je to ale přeci jenom právě kvůli Hradci taková jako spíš výjimka? Nebo myslíte, že by přeci jenom mohlo být k dalším ztrátám? V případě možná hlavně Plzně, Sparty? Nemyslím si, že by nestráceli nebo neměli by ztrácet. Ten názor já nezdílím. Samozřejmě může to být částečně i někde terény, protože ne všechny hřiště budou úplně perfektně připraveny. Ty hřiště jsou prostě rozdílný, když mají vyhřívání, ať se nám to líbí nebo ne. Nakonec Olomouc měl vždycky úplně skvělý stadion, skvělý hřiště, skvělý plac a viděli jsme, že to hřiště taky nebylo úplně optimální, ale i kdybych tohle všechno odmyslel, tak si nemyslím, že nastane na jaře to. Já si myslím, že ta liga je natolik vyrovnaná, že právě naopak, že každý dneska dokáže se vyhecovat i na tyhle ty špičkový soupeře nebo soupeře ze špičky ligy a dokáže podat mimořádný výkony a dokáže jim někdy body sebrat. Takže tyhle ty soupeře naopak ještě dokáží s tou špičkou zamávat a vlastně můžou i leco změnit. Mm-hmm. Hradecký trenér Miroslav Koubek hovořil po výhře 2-1 v Plzni o heroickém výkonu svých hráčů. Mimochodem, on mu chyběla spousta fotbalistů ze základní sestavy, přesto to tým dotáhl k vítězství. A také vyzdvihl běhavost nebo běžecké výkony svých hráčů. Je to třeba recept na Plzeň? To znamená, že se Plzeň dostane třeba do situace, kde má otevřenější obranu, ten soupeř dokáže třeba od vlastního vápna dovést protiútok takhle do zdáného konce. Naznačil Hradec jak na Plzeň? Tak. Nemyslím si, že by to byl recept na Plzeň. Já si myslím, že ta běhavost a pracovitost na hřišti by měla být naprostá samozřejmost u všech týmů. Takže nemyslím si, že zrovna tohle recept. Tam se sešlo všechno, co se sejít mělo. Samozřejmě Hradec svým způsobem pod dojmem toho, že má hodně hráčů mimo, že nastupují jiný mladí, tak hrál úplně bez jakýkoliv zábran. A to bylo vidět, to prostě bylo znát. To, že pracují, běhají, bojují, že využijí každý šance pro break, no to je přece samozřejmé. No a Plzeň neproměnila některé šance, nedostala se úplně do té pohody, kterou se zdálo, že má po přípravě, hlavně tom závěru. A tak to ve fotbale někdy chodí, no, ztratila. A teď to, co bude nejzajímavější, bude, jak na to Plzeň zareaguje. Já si myslím, že trenér Bílek je natolik zkušený,
že nezačne panikařit, to určitě ne, a že se z toho Plzeň poučí a že se vyvaruje, protože je to její snad druhá ztráta doma. Prohrála doma se Spartou, prohrála teďka s Hradcem a samozřejmě to jsou zápasy, který v tom boji o titul můžou mrzet. Pražská Slavia umí dát v Edenu soupeřům 5 gólů. Teď to odnesl Jablonec. Byť ten průběh zápasu měl i určitá hluchá místa nebo hluché místo nebo pasáž. Nicméně ukázala Slavia, že má nejkvalitnější lavičku v lize a že má hráče, kteří jsou schopní naskočit a buď to otočit vývoj zápasu anebo dodat tu sílu mužstvu. No, ano. Když to vemu čistě teoreticky, tak ten kádr, nechci říct nejsilnější, ale mají ho strašně široký a strašně kvalitní. A teďka nechci polemizovat, srovnávat se Spartou z Plzní. Klidně srovnávat. Nemyslím, teďka bych se pouštěl do jednotlivých jmén a to, pardon, to nechci. Ale každopádně ukázali, ve včerejším zápase ukázali hlavně Biren, který přišel, který vlastně ten zápas vrátil, rozhodl, že to je ohromná výhoda, protože já jsem teďka malinko odskočím, viděl třeba i v zápase Olomouc-Sparta, že to střídání pomohlo Spartě a Olomouc byť má taky kvalitní fotbalisty, ale přece jenom v těchto provinčních klubech, přece jenom když šáhnete po střídání, tak už většinou ta kvalita není úplně na té top úrovni. Takže jako když je střídání 4-5, no tak potom už to v tom mužstvu samozřejmě na tom výkonu toho mužstva je znát. Takže ano, pokud máte takovouhle lavičku, hrajete s mužstvem, který třeba 60-70 minut podává heroický výkon a vy tam dodáte stejnou kvalitu a okysličíte to mužstvo, tak samozřejmě to má velký, velký vliv a je to obrovská výhoda. A Slavia to ukázala. Ze zápasu Slavie s Jabloncem bylo bohatě na výběr. Akci před čtvrtým gólem rozjel David Jurásek efektním přehozením protihráče a přihrávkou na Mika van Burena. Ten si ukázal, kam bude nabíhat, Petr Olenka balon jemně posunul na Matěje Juráska a ten i stečí skóroval. Tak opravdu Slavia nám nabídla několik pěkných akcí, několik pěkných gólů, včetně zapojení Davida Juráska. Trenér Jindřich Trpišovský dokonce v jedné chvíli smekl svoji kšiltovku, nikoli v klobouk, ale kšiltovku při tom nádherném centru, který předcházel jednomu z těch gólů. Pane Šestí, kdo vás nejvíc zaujal, byl to třeba právě David Jurásek a jak se vám líbily ty akce? Tak pokud mě někdo zaujal mě třeba Jurečka, hlavně první půli, zaujal mě i Ševčík svým výkonem. Ale hlavně oba Juráskové, kteří podle mého názoru, Matěj a David, ale podle mě nesmím zapomenout na van Burena, ale Juráskové se mi líbili hodně, protože hlavně ten míč z levé strany za obranu, to takového mladého kluka se málo kdy vidí, nádherně viděl, i když tam to potom bylo ze štěstím tečovaný balon a pokračování akce druhého Juráska, který vlastně pak šel do klíčky, který toho využil, ale ty akce tam byly nádherný, ale pokud tak tam byly i krásné akce od van Burena, který tam dával nádherný kolmý přihrávky za obranu a z toho, jaký byla branka, jeho střela, takže těch hráčů bylo víc. Mick van Buren zaujal svým příchodem na hřiště, vrátil se po hostování v Libeci. On už je v Česku 7. rokem, to je hodně času. Jak vy sledujete ten jeho vývoj od, řekněme, útočníka nebo spíš křídelního záložníka, který tolik přece on goly nedával, už se s ním táhla taková pověst hráče, který se dostane do šance, ale nepromění a nyní ve střelce, který dal na podzim 9 gólů a teď přidal další? Tak tam těch momentů je samozřejmě, nebo těch příčin asi víc. Jednak stárne, je zkušenější, on v tom úvodu působil takovým až někdy zbrklým dojmem, pracoval, byl platný, ale byl někdy až zbrklý. Dneska se sklidnil, vyzrál, zestárnul a já myslím, že mu samozřejmě pomohlo hodně to hostování. On byl snad i v Budějovicích a v Liberci hlavně, kde vlastně střílel branky, já nevím, jestli dal 9 gólů za sezónu. A to není málo. A pak je ta další věc, že jeho post je v útoku. No, on to v tom Liberci potvrdil. Dneska se do toho útoku vrací. Včera jsem nakonec slyšeli to hodnocení trenéra, že mu našli místo a že vlastně se dohodli, že buď to bude hrát v útoku, nebo hrát nebude. Ale na něm je vidět všechny tyhle věci, o kterých mluvím. Vyzral, pracovitost mu zůstala a má přehled na hřišti. Takže třeba takový ty přihrávky, ty kolmy, ty jsme dřív u něho vůbec neviděli. Tak to, že vystřelil dal krásného gola, jasně, ale byl on jeden z těch strůjců, že ten zápas se zvrátil včera. Jak vy vidíte pozici Mika van Burena, když ho srovnáte s dalšími útočníky Slavie, nepřekvapilo vás, že začal Stanislav Tecel? Nebo je v tom ta taktika, že van Buren dokáže právě přijít a okamžitě mít nějaký vliv na vývoj utkání? Já si myslím, že něco bude na tom, co říkáte, že vlastně
Za prvé standardně co byl kapitán a podává dlouhodobě standardní výkony, byť samozřejmě všichni víme o tom, že mu trošku chybí nějaká taková ta, on těch gólů dává dost, ale myslím si, že se od něj čeká ještě o něco víc. Na druhou stranu ta síla toho Bjerena je právě v tom, že když přijde na hřiště, tak okamžitě dokáže ten zápas vrátit, rozhodnout, a to jsou takoví hráči, takže ta volba asi byla celkem logická, ale nepřekvapilo mě to. Dva góly dal 19-letý Matěj Jurásek. On se původně dostával do sestavy Slavie nenápadně, ale okamžitě zaujal tou produktivitou. On to opět potvrdil. Trenér Viktor Přišovský o něm říká, že má obrovský potenciál, který brzo přeroste Českou ligu. Vidíte v něm něco výjimečného? Co vás zaujalo na tomto hráči? Já myslím, že to asi je přesně popsané. Ten hráč je nesmírně kvalitní, je nesmírně silný na balónu, rychlý, technicky umí dát góla a v tomhle věku si poradí se situacema jeden na jednoho a i v té finální fázi. Já si myslím, že má velkou budoucnost, ale v tuhle chvíli bych chtěl hlavně zvýraznit to, že Slavě tyhle ty hráči dokáže vytipovat a dokáže je přivít všecky, takže tam asi bude největší jejich síla. Nesmíme polevit ani sekundu. To mělo být jarní motto pražské Sparty. Takhle ho vyhlásil v rozhovoru pro Sport magazín trenér Brian Priske. Nicméně při remíze 1-1 v Olomouci to tak nevypadalo. Tam šťastí byl větší problém přístup spartanských hráčů třeba po tom úvodu. A nebo bylo důležitější, že Olomouc našla limity v rozestavení Sparty 3-4-3, které jinak bylo v závěru podzimu úspěšné? Tak v první řadě vůbec bych nemluvil o přístupu. To já jsem absolutně vždycky, když se po zápase, a nejenom novináři na tiskovce mě ptali, nebo vůbec spekulovali o přístupu hráčů, nebo diváci, nebo kamarádi se mě ptali, jak to, že ti kluci, to je prostě nelogický, ti kluci nejdou na zápas nikdy s tím, že by do toho zápasu nechtěli dát 100%, nebo on to tak jenom vypadá na tom hřišti. Vypadá to kvůli způsobu hry, kvůli vývoji toho utkání, tak můžete tak působit, ale nemyslím si, že by Sparta remizovala, že by neměla dobrý přístup, to je naprosto nesmyslná věc z mýho pohledu. Takže spíš bych se vrátil k tomu, co jste říkal na začátku. Olomouc samozřejmě nejenom, že mě překvapila, ale protože vím, že doma dokáže tyhle ty zápasy zvládat, dokáže potrápit silný soupeře a trenér Jílek prostě je trenér pro Olomouc. Myslím, že tam odvádí skvělou práci, čte soupeře a nakonec to, že je takticky velmi dobře připravil, to jsem čekal. Byli velmi dobře i fyzicky připraveni, byť v tom konci zápasu jim chyběly síly. Ale myslím si, že hlavně to, co jste taky říkal, dokázali využít to rozestavení Sparty, protože ano, ono 3-4-3 je zajímavé rozestavení, nicméně ty dva podhrotoví hráči musí pracovat trošku jinak směrem do zálohy. No a pokud máte ve středu zálohy Sadílka, který je sice pracovitý, ale Krejčí, který dlouho nehrál a vlastně Sadílek taky měl nějakou absenci, taky překvapení na světě. Já jsem byl hodně zvědavý po těch zimních příchodech 4 zahraničních hráčů, jak bude vypadat základní sestava Sparty. Trenér Priske hovořil o tom, že Lukáš Sadílek je nejlepší hráč Sparty posledních 3 soutěžních měsíců. Ladislav Krejčí, že kapitán, všichni se na něho velmi těšili, spolehají na něj. Nicméně, co vy jste tomu výběru říkal? Že se to úplně neosvědčilo. V první řadě to není, co já jsem tomu říkal, protože to vždycky přísluší tomu trenérovi, který tam zrovna je a který s těma klukama je na hřišti, vidí je poslední týden. Řeknu, vidí je v tom posledním týdnu, vidí je přípravy. Tak samozřejmě z toho pohledu chápu, že Krejčí je pro něho důležitý hráč, že byl kapitán, chápu, že Sadílek hrál poslední zápasy dobře. Ale oni v posledních zápasech toho moc nenahráli. To je jedna věc. Druhá věc, že v tom samotném zápase se jim úplně nedařilo, hlavně Krejčímu. Tak bych očekával, že tam dojde k nějaké změně, že se něco předělá, změní. Já vím, že Krejčí je pro ně nesmírně důležitý, umí dát góla ze standardní situace, je to srdcař, hecuje to, ano, to všechno vnímám. A pak je ještě to B, že si přivedete si zahraniční hráče. To nejsou mladíci z České ligy, které prostě berete, protože byste jednou je chtěli vypracovat a třeba zhodnotit, nebo z nich udělat top hráče, ale zahraniční hráče. Přivedete si 4 posily a rozhodnete se, že nedáte ani jednoho z nich do základní sestavy.
to je pro mě to, co mě v tomhle zápase udivilo. Možná asi nejvíc, že ani jeden z nich nenastoupil. A když už nenastoupil, byť třeba ten trenér k tomu má zase důvody. Jsem slyšel, že ten Albánec, že nebyl úplně 100% v pořádku, dobře, ale přivedli si 4 zahraniční hráče a nastoupil vlastně potom jenom ten Australan. A Kamenovič ještě. A Kamenovič na chvíli, ale ten taky snad marodil, ale v té záloze, kde ten problém právě největší byl, tak tam bych očekával, že to Kajrinena tam dá, notabene, když potom čtu, že s ním byl spokojený. Takže tam si myslím, že mohl trenér reagovat, ale když si přivedu 4 hráče, tak bych očekával někoho sestavit. Tam mě to přijde, když berete hráče zvenku, takže je děláte do základní sestavy. Ale znova říkám, nevím, je to zodpovědnost vždycky trenéra a on asi ví, co dělá nejlíp. Nicméně ten zápas jim nevyšel. A pak samozřejmě musí počítat s tím, že ta kritika bude. Mm-hmm. Pokud je přímo o Ladislava Krejčího, on má za sebou obrovskou pauzu na podzim. V přípravě toho mnoho neodehrál, sám hovořil, že má za sebou teď v podstatě zápas a půl a že to bylo na ho 3. Nechci ocitovat doslova. Neměl jste i u něho obavu nasadit ho na těžkém terénu v takovém zápase? Neměl by ten jeho návrat být třeba postupnější? Já opravdu nejsem schopen tohle posoudit, protože já na jednu stranu trenéra chápu, že chce Krejčího co nejrychleji do té sestavy vrátit. Na druhou stranu, nemyslím si kvůli terénu, to, jako tomu se nevyhnání ve druhém, ve třetím kole, protože kdyby včera nehrál, tak by nastoupil druhý kolo zase bez nějaký herní praxe. Takže v tomhle bych problém asi neviděl. Na druhou stranu, pokud bych neměl na lavičce někoho, kdo ho v těch předcházejících zápasech zastoupil, a tak bych se nedivil tomu, že nastupuje hned, byť chudák, asi sám cítil, že to nebylo ono, i když mluvil pod dojmem toho, že ztratili 2 body. Ale byť je sebedůležitější, tak bych asi volil opačnou variantu, že bych tam dal hráče, který mě podal dobrý výkon v generálce a potom bych tam toho Krejčího třeba dostřídal. Nevím, ale znova říkám, máme vždycky výhodu, že ty zápasy hodnotíme po zápase. Že vidíme, jak ten zápas probíhal, tak všichni víme, co bychom udělali. Ale to rozhodnutí je vždycky na tom trenérovi před zápasem a on neví, jak ten zápas bude probíhat. Proto říkám, že to, co mě udivilo, že s tím zápasem se nesnažil něco udělat v té záloze v průběhu toho zápasu. Mm-hmm. Záloha Sparty a hlavně její kreativita, to bylo obrovské téma na podzim. Většina expertů se shodovala, že tam chybí právě ten kreativní hráč. Čeká se to od těch nových posil. Na druhou stranu, sportovní ředitel Tomáš Lesický, s kterým vy jste už se spolupracoval, řekl, že cesta Sparty zůstává pořád české jádro plus, řekněme, ty zahraniční hráči, ale jak to se vyřešit právě v záloze, když jsou tam Krejčí se Sadílkem a na posty středových záložníků právě alternativy z ciziny, tak jak se to může vyvíjet, jak se to může tedy srovnat, protože někdo musí vypadnout. Ale tak to přece, když chceme jít českou cestou a koupím 4 zahraniční hráče, tak nemůžu teďka ty 4 hráče dát na tribunu, že chci jít českou cestou. Musí hrát ten, kdo tomu mužstvu dá teďka co nejvíc. A Spartu v první řadě musí zajímat výsledky, a ne jestli hraje Kajrinen nebo jestli hraje Sadílek. Tam si myslím, že musí hrát ten, kdo v daném zápase bude pro to mužstvo nejplatnější. Takže já bych vůbec teďka se nezabýval českou cestou, zahraniční cestou. Já bych prostě to řešil tak. Já si myslím, že to je přece logický. Ale se nechci po prvním zápase hned. Ty první zápasy jsou složitý, jsou hrozně těžký. Notabene, když hrajete v Olomouci, třeba Sparta se nastartuje okamžitě ve druhém kole a trefí sestavu a ta sestava pojede. Nakonec ty starty Sparty nejsou úplně optimální už dlouhodobě. Řekl byste, pane Šťastný, co je klíčové pro to, aby po té, řekněme, zahraniční zimní infuzi to na jaře fungovalo v tom týmu? Co se tam musí dodržet za princip? Jak si počínat z hlediska trenéra, aby to bylo v pořádku? No, v první řadě potřebujete se vždycky trefit do sestavy, potřebujete výsledky, hlavně v tom úvodu. Proto říkám, nepanikařit, protože remizovali v Olomouci, která mimochodem hrála opravdu výborně, minimálně 70 minut, a snažit se v těch dalších zápasech podat optimálnější výkony, než to bylo v tomto utkání. Mě trošku jsem byl natěšený po té přípravě. Na druhou stranu jsem četl Honzu Vacka, jak psal, že ta generálka nebyla úplně optimální, že byla hodně pomalá, tak jsem sám byl zvědavý. Navíc ty zprávy třeba o tom Kajrinenovi mám, vím, že má schopnosti právě kreativní, něco, že připomíná Dočkala, že to není žádný sprinter, ale že ten hráč je kvalitní. Tak jsem čekal, tak jsem se na ně těšil, byl jsem trošku zklamaný, že nevidím ty hráče, ale potřebují výsledky, to prostě vám udělá najednou úplně jinou atmosféru v kabině a 1-2 výsledky a to mužstvo se chytne a pak jede a pak dokáže porazit kohokoliv, no ale je potřeba, aby se co nejdřív chytli.
A pokud jde konkrétně o Adama Karabce a Krištofa Daňka, tak nezabrzdí si ten jejich vývoj? Najednou jsou v jiné pozici, nebo Karabec to moc nevyhrál na druhou stranu a možná je tam nějaký problém jeho přístupu, nevíme. A získá jejich vývoje? No a myslím, že pokud budou někde hrát, pokud budou na hostování, tak se to nezabrzdí. Pokud zůstanou ve Spartě a budou hrát za Bčko, tak samozřejmě k určitému zpoždění může dojít. Tam, kde mě to překvapuje, to hlavně u Daňka. Tam jsem čekal, že bude víc využívaný. Karabec si myslím, že některý zápasy, kdy hrál, byl téměř neviditelný, některý zase naopak ukázal, že má předpoklady. Tam si myslím, že mu nějaká forma hostování může pomoct, aby získal to, co jsme se tady bavili o Van Bierenovi, byť samozřejmě diametrálně odlišný, co se týče věku, postu, ale no postu, hlavně věku, tak tam by mu to pomoct mohlo. Miroslav Koubek, trenér Hradce. Jde o určitý zápis do historie, to kouče potěší, ale já už na to křepčení moc nejsem. Jsem v klidu. I navzdory vítězství Hradce nad Plzní po 24 letech se úspěšný trenér tvářil jako generál prezident. Ladislav Krejčí, záložník Sparty. Chcete, abych to zhodnotil? Cítím se na hovno, takhle vám to řeknu. Po dlouhé pauze a remíze 1-1 letenský záložník nehledal květnatá slova jak z Flory Olomouc, ale vzal to zemitěji. Jaroslav Veselý, trenér Bohemians. Už v týdnu jsem mu říkal, že bude nejlepší, když ze mě udělá pitomce. Tak ho ze mě udělal a já jsem jedině rád, když hráč takhle odpoví. David Puškáč vyběhl proti Teplicím až jako náhradník a udělal dvěma góly pitomce i z teplických protihráčů. Pane Šťastný, byl jste někdy u podobného příběhu, kde jste měl hráče, kterého jste třeba hecoval v týdnu, nebudeš hrát základní sestavě, ukaž mi, že jsem se mýlil, nechci jsi udělat ze mě pitomce, je to samozřejmě s nadsázkou. Ne, takhle jsem to neměl, že bych někomu říkal, dokaž mě to v neděli, ale měl jsem trošku jiný případ. Pamatuju si na Mátkově, si vzpomínám, že na Viktorce Žižkov, když jsem působil po mým odchodu ze Sparty, tak tam jsme měli Romana Janouška, který naopak tomu, když jsem řekl, že bude hrát, tak ani nechtěl. Ten vždycky říkal, trenér, když mě tam dáte, tak já toho góla pak dám. A on to opravdu plně ližral od začátku, branku častokrát nedal, a když jsem mu dal jako střídajícího hráče, tak častokrát ten zápas rozhodl, takže to bylo trošku jinak, ale usměvný, ale byl to skvělý kluk. Tak to byl možná jediný hráč, kterého trenér nutil, ať hraje od začátku, ne? Nenutil, ale spíš on mě přesvědčoval, že je platnější jako až v průběhu zápasu. Když si vezmeme příběh Davida Puškáče, Jaroslava Veselého, je to dobře, že třeba trenér takhle na tiskové konferenci to na jednu stranu zlehčí, na druhou stranu dá tomu hráči kredit, sám sebe tolik nezneváží, protože to řekne takovým stylem, který je pro všechny přijatelný a ještě z toho vyjde sympatické. Je to dobře takhle o tom mluvit? Cítím to úplně stejně, sympatické vyjádření, a myslím si, že vůči tomu hráči to bylo jakoby vysvětlení toho, že nehrál a že mu nakonec vlastně potvrdil to, že to bylo správně, takže já v tom naopak vidím jako velmi, velmi sympatické vystoupení. David Puškáč hovořil o tom, že Bohemians, nebo aspoň on si věří dokonce na čtvrté místo. Já mám rád hráče, kteří mluví takhle, nevidím v tom vůbec nic špatného. Na druhou stranu si říkám, jaká může být realita a Bohemians, není to až moc? A vůbec ne. Já nevidím nejmenší důvod, proč by, naopak, že to řekl, je sympatické, souhlasím. Vychází z toho, že s tím ústvem je vlastně dennodenně v kontaktu a že zná sílu toho ústva. Nakonec říct, že by neznal sílu České ligy, je nesmysl, takže dokáže to vyhodnotit. Někdy ti hráči samozřejmě plácnou nějakou hloupost, ale tady nevidím nejmenší důvod, proč by Bohemka, když bude pokračovat v těchto výkonech, proč by nemohla. Jestli bude, nebude, je druhá věc.